Školní jarmark v Dubňanech má své nezastupitelné místo v období adventu. Každoročně je o něj velký zájem a letos to nebylo jiné. Škola si připravila jednu novinku. Za mnou můžete vidět novinku letošního jarmarku. Je to krásný betlém, který vyrobili děti z druhých tříd společně s paní učitelkami. Je to opravdu krásná věc. Druhou prosincovou sobotu proudili do školy po celé odpoledne noví a noví příchozí. Největší zájem byl o vystoupení dětí, ale mnozí využili i nabídky nákupu drobných dárků nebo dílniček, kde si je mohli i sami vyrobit. Musím říci, že ta akce se těší velkému úspěchu v Dubňanech a každoročně ji navštíví čím dál více lidí, od rodičů, přes babičky, dědečky, prostě kdo má zájem strávit krásný adventní čas ve škole, tak se přijde podívat. Paní nebo pán zaplatí 20 korun a potom tady si vezmou obrys ozdoby a vezmou si tady různé papírky a lepí to na ozdobu a na červené potom dojde takhle vločka a potom je tady mašlička a to je vlastně vše. My tady vyrábíme svíčky z včelího vosku a vlastně to se... Spočívá ta technologie, jak je ten postup? Ono se to jakože nahře, dá se od toho knot a normálně se to zaroluje. Takže potom se to postaví a zapálí. Mají o to zájem, zkoušel to někdo už? Jo, bylo to hodně zákazníků už. V třídách byla připravena vánoční výstavka s jarmarkem. Některé věci bylo možné jen obdivovat, jiné i koupit. Všechny nabízené drobnosti vyrobili děti v adventním období. Zapojila se družina, školní klub a část dětí vyrobili i během výuky. Nákupem lidé přispěli na Daci Krtek, která podporuje dětské onkologické pacienty. Zájem byl velký a u pokladny byla většinou fronta. Koupit nebo alespoň obdivovat toho bylo dostatek. Připravit všechno zabralo spoustu času. Je tu určitě velký zájem, chodí sem učitelé si kupovat věci. Máme tu spoustu výrobků od našich žáků ze školy. Zapojuje se do toho vlastně celá škola. Od středy na tom pracujeme. A máme tu různé výrobky jako vánoční cukroví, stromečky a podobné. Tři krále tu máme taky. Takže je to za mě úžasné. Přípravy trvají opravdu dlouho. Musím říci, že celá škola, včetně pana školníka, je zapojena tady do této akce. Ten se třeba podílel na tom krásném betlému, který můžeme za mnou vidět. A opravdu všichni, kdo mají ruce, nohy, tak jsou zapojeni do této akce, ale musím říci, že to dělají opravdu rádi, s velkou energií, nadšením, elánem a já bych jim za to chtěla všem opravdu hodně poděkovat. Já opět musím sklonit velkou hlavu k tomu, jak paní učitelky a žáci připravili opravdu profesionálně a na úrovni a vtahují nás do té vánoční atmosféry. Atmosféra byla skutečně vánoční a všichni příchozí si toho, jak se patří, užívali nejen na jarmarku. Mnozí z chutí využili možnosti vánoční kavárny, kde si dali něco dobrého na zub, nebo si sedli s přáteli či známými u svařeného vína. Nejočekávanějším bodem programu bylo ale vystoupení dětí. Bývá to tak každoročně. A kdo si chce zajistit dobré místo ke sledování, musí si ho s předstihem obsadit. No, já bych chtěla říci, že vrcholem dnešního programu je vystoupení, kulturní vystoupení, pěvecké, hudební, taneční, které si pro naše hosty připravil hudební sbor dětí naší základní školy s paní učitelkami pod vedením paní učitelky Lenky Dobešové. Takže opravdu se můžete na co těšit. Ráno až zazvoní budíkají, že tentokrát zvoní na poplach. A že až otevřu oči, tak nespatří tvůj obrys na stěnách. Že někde složili zbraně, místo Vánoc se slepa slunovratu. A potěší je ukryta zpráva, že se blíží Vánoc. Oslo.
úžasně, růžové jak dítě, a v té síti teď dítě, chyť se na tiše spí. Chyť se na tiše spí.